Ahoj, já vás moc zdravím u dnešního videa. Dneska je to zase další video, které vzniklo v rámci naší dlouhodobé spolupráce s DM Drogerie. No a když jsem přemýšlela, jaké by mohlo být téma dnešního videa, tak jsem si říkala, že vlastně jsem ještě nedělala, anebo hodně dlouho nedělala, nevybavuju si to opravdu jako oblíbence z DMK za poslední dobu, ať už to jsou roky, nebo třeba poslední měsíce, co jsem vyzkoušela. Často mi na tohle chodí dotazy, třeba co zrovna z téhle sekce pro domácnost DMku pořizu, tak jsem si říkala, že vám to tady rozdělím. Koukám se tady na tři hromádky a nejvíce je toho u jídla. Je to taky tím, že v DMku právě probíhá takový měsíc biopotravin a všichni myslím víme, že ta jejich nabídka biopotravin je tam opravdu obří. Mají tam hodně takových věcí, které třeba jinde nenajdete, a nebo pokud jste jako já, tak prostě to jídlo je vždycky něco, kam jako člověk zavítá. Když třeba nesežene, co potřebuje celkově v obchodech, na nákupech, tak potom si jde prostě spravit náladu tím, že si koupí v DMku nějakou dobrutku. Věřím, že tady v tomhle nejsem sama. Takže jdeme rovnou na to, jdeme se mrknout, co mám teda v sekci. Moji oblíbenci, absolutní oblíbenci za roky, kdy do DMka chodím, moji oblíbenci v sekci jídlo. Začneme trošku nostalgií. Tady tohle, kdo to poznává, ruce nahoru, běžte napsat komentář. Tady tohle je řepovo-křenová pomazánka. Vím, že už lehce změnila složení, předtím byla snad i nějaká ještě jablečno-křenová, to už je opravdu hodně velkou dobu zpátky. Ale je to pořád něco, co u mě naprosto vede. Za mě je to nejlepší příchuť pomazánek, který tam mají. Na druhý místo bych asi dala takovou tu jejich lilkovou. Každopádně, pokud jste ještě nekoukali na pomazánky v DMku, tak určitě mrkněte. Jsou tam vlastně v sekci, kdy nejsou v chlaďáku, takže je to ideální na cesty. Samozřejmě po otevření potom už v chladu být musí, ale takhle třeba do auta, když se někde přemístujete, tak nemusíte řešit žádnou lednici a podobně, takže jejich pomazánky určitě doporučuju. No, přiznám se, vůbec za to nestydím, tohle byla jiná věc, která byla slaná, teď už tady jsou samý sladkosti. A jdeme na to, začneme třeba tady tímhle. Já bych teď u každý věci mohla říct, tohle ode mě znáte, tak abych se neopakovala. Myslím si, že bych to řekla o každý z těchto věcí, protože, jak říkám, jsou to oblíbenci. Tyhle sušenky, ty už mě taky provázejí hodně dlouhou dobu. Jsou to vlastně špaldové sušenky a mají je v DMku jak ve verzi s náplní jakoby s tmavou čokoládou, tak právě s takovou mléčnou. U mě vždycky vedly tady tyhle. No a je to prostě taková láska, myslím si, že kdo je vyzkouší, tak potom už nechce jiný. Z těch sladkostí u mě vždycky dlouhodobě vedla i tady tahle kokoska, nebo jmenuje se to tyčinka hořká čokoláda kokos, ale je to prostě taková vyloženě jako kokoska, je to na dvě části. A teda taková jemná vláčná kokosová směs zalitá hořkou čokoládou. Velice dobrá záležitost, doporučuji. Věc, kterou jsem objevila vlastně docela nedávno v porovnání s tím, jak dlouho do DMK chodím, tak jsou tady tyhle, zase se kouknu přesně, jak je ten název v češtině. Řezy s mandlemi a medem. Jsou to vyloženě takový jako malý kousky. Ta tyčinka celá je prostě rozřezaná na malý kousíčky. A pro milovníky právě třeba marcipánu a jako všeho možného z mandleček je tady tohle podle mě úplně úžasný. Protože je to přesně taková jako jemná náplň. Přirovnala bych to třeba i k tomu, když si kupujete mandlový croissant s mandličkama nahoře a s tou náplní marcipánovou vevnitř. Je to prostě takovej ten, no něco mezi krémem marcipánovým, nebo má to i trošku konzistenci nějakého hustšího medu. Tady tohle opravdu lahůdka. Myslím si, že to má své důvody, proč je to takhle naporcovaný, protože to rozhodně jako nepotřebujete sníst celý najednou. Má to dost takovou intenzivní chuť, ale samozřejmě problém s tím nemám sníst toho. Ale pokud se tohle nevyzkoušeli a myslíte si, že ty chutě by byly něco pro vás, tak určitě je to fakt výborný. Potom úplná klasika, rýžový chlebíčky s hořkou čokoládou, ty DMku taky miluju. Je to taková ta věc, která je ideální jako nějaká rychlá sváča. Takže tady tohle si docela často beru jenom tak do spíže a nechávám to tam právě na takový ty chvilky, kdy mě hodně blsná a chtěla bych si dát i nějakou svačinu. Tak, poslední čokoládový produkt. Ano, Kamča má ráda čokoládu. Je to tady tohle a jmenuje se to biočokoládová tyčinka s pufovanou špaldou. Je to taková dost velká čokoládová tyčinka a jsou to vlastně zalitý takový ty pufíky. Je to mléčná čokoláda. Opět výborná záležitost. A tady tohle je asi něco, co si vlastně jako kupuju
když jsem v DMku a potřebuju jako něco třeba na nervy nebo tak, tak poslední dobou vždycky sáhnu tady potom. Dřív jsem sahala hlavně po té kokosce, ale tady tato pufovaná, tady ty pufíky v čokoládě, to je naprosto moje. Potom tady máme takovýhle medový vafličky. Nejsou to teda jako klasický wafle, jako z vaflovače, ale jsou to takový ty kolečka, sušenky, řekněme, který teda, já už jsem znala jako malá, samozřejmě to bylo od jiný značky, ale byly to vlastně takový ty plněný sušenky, který vy si položíte třeba na hrnek s čajem nebo na hrnek s kávou a oni vám nádherně povolej. A potom to je prostě úplně nebe v hubě. Takže tady tohle samozřejmě buď to můžete sníst samotný, je to výborný, a nebo když si uděláte kafičko, tak si to položte na chvilku nahoru pardon, a ta náplň vám nádherně povolí a je to fakt výborný. Poslední dvě věci jsou nápoje. Jeden je úplná klasika, kterou jste ode mě myslím mohli očekávat, nepřekvapí nikoho, a je to barista mlíko z DMK. Je to teda ovesný nápoj se sojou, skvěle se šlehá, není přeslazený, dobře chutná, nebo moc mi chutná i vlastně samotný, nejenom do kafe, takže třeba s nějakou granulou smysly a podobně. Tady tohle za mě určitě super mlíko. No a poslední věc, tady z toho, ne poslední věc těch potravin, je tady tenhle hroznový nebo hroznová šťáva. Šťáva z tmavých hroznů, mají tam i v malém balení. Mají tam ještě další různý šťávy, ale za mě tato vždycky byla nejlepší, protože jako šťávu nebo džus z tmavých hroznů jsem zas tak často jako neviděla v obchodech a nikdy jsem si moc nekupovala. Takže tady tohle bylo něco, co mě fakt zaujalo a je hodně výrazná, ale zároveň já ji třeba piju fakt neředěnou, přijde mi skvělá, hodně, hodně vychladit. Takže pokud to neznáte, tak tohle určitě, určitě vyzkoušejte. Tak, pro všechny, který nebavilo jídlo, věřím, že vás tady je minimum, tak se přesouváme ke kosmetice. Taky budu přemýšlet, co bych vytáhla asi jako takový, jako produkt, kterýmu jsem věrná už strašně dlouho. Myslím si, že by to mohla být tahle paletka. Tu už používám fakt hodně dlouho a je to pro mě strašně univerzální produkt, protože tuhle paletku používám primárně teda na obočí. Je to paletka, která se jmenuje Quattro 37 odstín čokoláda. Vidíte tam takhle čtyři barvičky. Já tu nejtmavší používám na obočí, ale zároveň vším si líčím i oči. Takže pro mě je naprosto ideální, že mám jenom jeden produkt a snažím se toho mít co nejmín, takže tady tohle fakt jako nádherný, vlastně jenom ta druhá tmavě hnědá má v sobě takový, ani to nejsou třpytky, takový lehký lesk, ale zrovna ta tmavá, co mám na obočí, tak ta v sobě nic takovýho nemá, působí fakt hodně přirozeně. Takže tady tuhle paletku, to mám fakt hodně ráda. No, co potom ode mě znáte taky už dlouhodobě, tak je tady tahle maska na nohy. A je to teda, není to vyloženě maska, je to spíš takovej zábal a je to zábal, který vám má odstranit odumřelou suchou kůži. Takže pokud si dáte tuhle masku, tak rozhodně jako si ji dejte v jiném období, než třeba 4 dny předtím, než máte nějaký ples, nebo než jedete na pláž, protože ty nohy se vám fakt začnou extrémně loupat, takže tady s tímhle počítat. A už jsem jako slyšela od pár lidí, že je tohle zaskočilo. Je to prostě maska, kterou vy si dáte a třeba za týden se vám začnou fakt jako loupat nohy. Zůstane vám potom nádherná teda pokožka na těch nohou. Já tady tuhle masku si dělám vždycky nějak před létem a fakt mi stačí, když si udělám jednou ročně a pak prostě dělám nějakou běžnou údržbu těch pat a podobně. Ale úplně to stačí a přijde mi to fakt jako skvělej pomocník takhle v péči o nohy. Maska s vitamínem C. To je něco, co já jsem si naprosto zamilovala. Strašně mi sedla. A je to i jako jedna z mála masek, po který vidím, tak jako řekla bych, okamžitý rozdíl. Vím, že tady tyhle fráze se používají hlavně do reklam, ale přijde mi, že masky prostě většinou používám tak jako na efekt, že je to příjemně na tu pokožku a podobně. Ale tady tato opravdu jako s tou pletí něco dělá. Vím, že je vždycky taková rozzářená, sjednocená, hodně příjemná na dotek. Takže u toho, u té C-čkový masky jsem tak docela zůstala. Potom tady mám dvě séra, které jsem si naprosto zamilovala a střídám je. Jedno teda, opravím se, není to sérum, ale esence. Je to tady ta hyaluronová esence. A druhý je teda sérum, aha sérum. Obě dvě jsou teda od Alverde. Jedno najdete klasicky mezi jejich pleťovou kosmetikou, tady tohle druhý, tu esenci, najdete ve stojanu s dekorativkou. Oba tyhle produkty mi extrémně sedí, fakt je potom nádherně hebká pleť, neucpává to pory, nelepí to. Je to prostě sérum, jaký byste si představovali jako ideální, za skvělý ceny. Fakt si myslím, jako že Alverde
poměr cena výkon je úžasná, takže pokud po něčem bukujete, po nějakým séru, tak určitě doporučuji mrknout na nějaký z těchto dvou. Tak, když jsme u té pleti, musím o tom ještě mluvit, je to krém, který jsem tady ukazovala podle mě v posledních videích jako 10krát, protože jsem ho objevila, pak jsem ho vychvalovala, pak se podle mě objevil v oblíbencích, ale prostě mi sedí a rozhodně si zaslouží místo i tady. Takže tady tenhle krém pro citlivou pleť s heřmánkem, za mě určitě něco, co rozhodně stojí za to vyzkoušet. Tak a co se kosmetiky týče, tak tady mám poslední produkt a tím je tady tenhle Deo krém, Deo balzám od Alverde. Taky jste ho u mě viděli v poslední době, protože je to můj docela nový objev. Já ho teda používám hlavně, když jsem doma. Je to vlastně taková, řekla bych, že konzistencí možná takový máslíčko, který ale když nanesete, tak nezanechává mastný povlak. Já bych to popsala tak, že když ho nanesete a vpracujete do pokožky, tak jakoby spudrovatí. Já vůbec nevím, jestli to je nějaký termín, jako jestli se tohle používá třeba při kosmetiky, ale mně to tak přijde, že to potom nechává takový jako matnější finish. Hodně příjemná záležitost, taky jste mi psali, že vás překvapilo, jak hezky je funkční ten deokrém, takže jestli po něčem pokukujete takhle z těch přírodnějších deodorantů, tak myslím, že tenhle určitě stojí za to. No a přesouváme se do poslední sekce a tím je takovej mix. Přímo z terénu jsem tady vytáhla, takže pardon za to, jak vypadají. Vytáhla jsem tady tyhle ubrousky, to je naprostá klasika z DMK. Ubrousky s 99% obsahem vody. Já jsem nikdy nějak na přebalování ubrousky nepoužívala, pokud jsem nebyla nějak vyloženě mimo domov, ale doma prostě, ať už na nějaký upatlání nebo do kočáru, tak prostě vždycky jsem brala tady tyhle. Nejsou nějak parfémovaný, nedráždějí, prostě jenom to, co chcete, aby ubrousek dělal, ale žádný zbytečnosti navíc. No a další vychytávka za mě, tady to musím rozbalit, protože jsem kupovala zrovna nový balení. Jsou tady tyhle bezpečnostní vatové tyčinky. Jsou to vatové tyčinky na čištění oušek s tím, že vlastně máte tady tu špičku, kterou čistíte a potom se rozšiřují. Takže i když se vám děťátko třeba trošku sebou víc šije při tom čištění oušek, tak vy můžete být trošku klidnější z toho, protože vám ta tyčinka nedovolí zajet nějak hlouběji. Tady tohle za mě fakt super pomocník už od toho, co byl Andreas malej až teď. Je to něco, co používáme naprosto pravidelně. No a poslední věc je odstraňovač skvrn. Já když beru něco, na čem jsou skvrny, vždycky to dávám odmočit do umyvadla, nanesu tady tenhle odstraňovač, případně ještě nanesu vždycky trošku pracího prášku, nechám to působit, až potom dávám do pračky. Tady ten teda se jmenuje ještě Na cesty, myslím, že to je hlavně jako kvůli tomu provedení, protože to není nějaká miniverze, tohle vám vydrží fakt dlouho a přijde mi to jako super pomocní. No tak jo, já doufám, že jsem tak nějak zmínila všechno, co jsem chtěla. Určitě je tam ještě dalších jako strašně moc věcí, které já mám ráda, ale snažila jsem se vybrat takový, který opravdu, ke kterým se vracím, s kterýma jsem hodně spokojená a který přesně třeba už u mě vídáte roky a roky. Tak budu ráda, když mi dáte do komentářů vědět, jestli něco z těch produktů, co jsem tady dneska zmínila, vás zaujalo, jestli to třeba ještě neznáte a chcete to vyzkoušet. Dejte určitě vědět. Já ještě jednou moc děkuju DMku za sponzorování tohohle videa a budu se na vás těšit zase příště.